dobrý den, nebo dobrý večer už. Já jsem tentokrát, protože už tady jsem po třetí, jsem přijel s přednáškou ohledně toho takového zajímavého nálezu, který jste možná zaznamenali v médiích. Bylo to dokonce ve zpravodajství, tak asi prostě to vidělo, bylo to v různých novinách a tak. A je to nález, který je poměrně nový, ale pro nás paleontologi poměrně nový, znamená, že to je starý třeba 6-7 let. Jo? Je to jedna fosílie, která se objevila na lokalitě ve Valči. Já nebudu říkat, kde ta Valči je, protože to je teda soutěžní otázka. Už můžete. Ale je... Dobře, je to tady v tom našem regionu. Já říkám našem, ale já jsem východočech, pracuji v Praze, ale říkám tomu taky náš region, protože jsem poměrně často jezdím a mám to tady rád. Tenhle ten objev, na kterým to je postavený, ta přednáška, tak je pro mě osobně trochu výsadní v tom, že to je přímo i můj nález, protože my jako kurátoři sbírek muzeí, tak my samozřejmě jezdíme do terénu sbírat nový materiál, ale daleko víc a ty nejunikátnější věci najdou často sběratelé, kteří jsou v tom regionu a systematicky to vyzbírávají, takže naším úkolem je potom sbírat ty sběratele. A samozřejmě ty nálezy taky, ale sběratelé jsou prostě hrozně důležití. Sedí tady. A tohle se podařilo mně a to proto, že to je v oblasti, kde těch fosílí se nachází strašně málo. Strašně málo, a přesto odtamtud pochází jeden takovýhle nález, kterému se říká hlodavec z Valče. Je to kostřička, vlastně systematicky plcha, který byl nalezen už před 300 lety právě blízko té Valče. V té Valči je teda takový barokní zámeček a když se ten barokní zámeček stavěl, tak bylo na to stavbu potřeba vápno a to vápno je v tom regionu, který asi nebudu prozrazovat. Jo, můžu. V Domovských horách je vápna strašně málo, protože tam jsou vulkanické horniny hlavně, ale právě když tam už tehdy prospektoři nebo ty stavitelé toho zámku, když tam objevili takové těleso vápence, které je mocné asi jenom metr, což v dnešním pohledu to je mocnost, která by se vůbec nevyplatila těžit, ale v té době, kdy by to museli dovážet někde z dálky, tak se to vyplatilo těžit. Těžili to na stavbu různých objektů na tom panství, ale právě i na stavbu toho zámku. No a při té těžbě v kopci za to Valčí, tak v takovýchhlech vápencových destičkách, tak jednak začali nacházet nějaký skamenělý ryby. Jo, to nejsou jako ledajaký ryby, ty ryby jsou třeba 3/4 metru dlouhý, jo, takže to jsou celkem velký nálezy a toho si už tehdy všimli, tak to nějak sebrali, skončilo to na tom zámku ve Valči a pak se to postupně dostalo různě po světě. Nejvíc a nejhezčí nálezy jsou asi v Berlíně ve sbírkách. Něco máme u nás v Národním muzeu, ale není to žádná sláva. Většinou z tohoto se to prostě přes ty šlechtický rody dostalo do Německa. Ono těch nalezů není moc, jo? Ono těch ryb je pár, které jste našli. No ale takový nejzajímavější, co se tam našlo, byla tato kostřička toho hlodavce. A už tehdy, protože se pohybujeme v době takový ty barokní vědy, tak oni už si, tehdejší učenci, tak si lámali hlavu nad tím, jak to, že najdou takový kus zvíře skamenělý v kameni, a tak se různě dohadovali, jestli tady byla třeba potopa světa, nebo jestli a vůbec jestli ta hornina vznikla usazením nějakého materiálu nebo sopečnou činností a tak. No a právě v té Valči, když tam je spousta vulkanických hornin, což oni už tehdy byli schopni poznat porovnáním třeba toho, co bylo známo z Itálie, tak poznali, že to jsou vulkanické horniny a pak tam bylo tohleto, tak se tak prostě nebylo jim to v té době úplně jako jasné. Každopádně tenhle ten nález se zachoval, je ve sbírkách zámku Waldenburg u Lauchau v Německu a je to teda mimořádně hezká fosílie. Tehdy to nazývali jenom hlodavcem, ale pan profesor Feifar,
což byl náš veliký odborník na fosilní skamenělé savce, tak se dostal k tomu nálezu. On vlastně objevil, znovu objevil v těch sbírkách a oni mu dovolili tam vypreparovat zuby, protože podle zubů se dá právě dobře určit, do jaké skupiny to patří. Kdo jste se o to ten zájem, ten nález víc zajímali, tak tradičně se tomuto tomu rodu říkalo, že to je Brancatoglys micio. Dneska už to bylo zase ta skupina revidovaná, takže už se změnil rodový název na Buceloglys, ale nebylo to zkracované ještě úplně detailně, ale jenom koho by to nějak takhle zajímalo víc, tak bacha, ten starý název už neplatí, asi už není správný. No a to byly ty sběry někdy koncem 1600, to se našlo někdy 1690 asi, zhruba, neví se to přesně. Tohle to je vyobrazení z práce Kiviera až z roku 1827. Jo? No, ten nález byl poměrně dlouho frekventován mezi těmi učenci ještě dlouhou dobu. Tak, ten vápenec, dostane se trošku v těžbě. Tady na této části je ta obec Valeč, který jen zasahuje kousíček. A tohle je takový dlouhý vrch, podlouhlý vrch, nahoře placatý, který se jmenuje Šibeniční vrch. A je celý tvořen vulkanickými a vulkanosedimentárními horninami. Zase kdo jako neví, vulkanosedimentární horniny jsou to vlastně, když sopka vyvrhne nějaký ten popel, tak on sedimentuje, on se usadí a jo, vytváří to takový jako popely, který můžou být míchaný i s různýma bahnotokama, který, když se to, jo, když zaprší a se to promíchá, takže je to takový mix, ne? Vždycky se dá úplně dobře poznat, jaký je přesně ten vznik. Každopádně v této části, jo, už na tom radarovém snímku vidíme, že je takový schůdek v tom svahu. Jo, tady je potom taky. No a to vlastně, ten schůdek vznikl právě tou těžbou toho vápence, který oni dokud to bylo efektivní, tak si skryli v nadloží toho vápence, si skryli, tedy odstranili tu vulkanickou horninu a dňoubali ten vápenec. No, ale když už potom to nebylo efektivní, jo, že už by museli toho skrýt jako hodně, že by toho museli hodně odstraňovat, toho nepotřebného materiálu, tak dokonce se zahloubili, takže tady jsou vidět zbytky po propadlých ústích štol. Jo? Oni ten vrch provrtali štolama. Tady je. Jo. Jo, a těžili to podzemní způsobem. Tak těžili to tak jako zajímavě, že to vlastně vybrali ten vápenec, ale když tam potom hloubení těch chodeb vytěžili nějakou horninu, nějakou tu hlušinu, toho vulkanitu, tak to potom ty chodby zakládaly až ke stropu, ono se tam prostě různě propadávalo a dneska už ty štoly nejsou přístupné kromě jedné. To se právě k tomu se dostaneme. Jo. Dobře. To máme pořád stejný obrázek, ale tady jsem vyznačil místa, kde byly dělané v 90. letech sondy. Jak jsem mluvil o tom panu profesoru Fejfarovi, o tom odborníku na savce, tak on měl vždycky touhu, on zpracovával savce nejdřív čtvrtohorní, potom zpracovával třetihorní savce ze Slovenska hodně, pak i z Čech. A ne všechnu práci stihnul dokončit, bohužel z těch Čech, nejlíp udělal to Slovensko. To mě osobně trošičku mrzí, protože to není úplně jako jednoduchý, on měl opravdu spoustu zkušeností, dokud tu vědu dělal aktivně. No, ale každopádně v 90. letech, kdy on přestoupil z geologické služby, nebo z geologického ústavu tehdy, na přírodovědeckou fakultu, protože on předtím učit nemohl, protože neměl dobrý kádrový posudek, tak když přestoupil na tu univerzitu, tak využil toho, že tam měl studenty, chtěl pro ně dělat nějaký i terénní výzkumy a měl touhu, že by chtěl najít něco v té Valči, v tom vápenci, že by chtěl odkryt ten vápenec, že by se tam třeba něco našlo.
Jo? A tak objednal bagr a udělal tam takový čtyři sondičky. Do dneška třeba tyhle ty dvě, po těch dvou tady vidíme ještě vlastně zbytek stěny, kde jsou nějaký ty vulkanosedimentární hladiny. Pak byly tři takové louce a po nich už tam moc stopy nejsou. Bylo zkušený oko ještě, jo, ale už to moc jako nevidíte. Rozhodně tam už není žádný ten profil, jo, geologický. Tady ještě je. No, každopádně tím bagříkem to takhle odkryli, ale bohužel celá ta akce, oni tady dokonce nábořili, jo. Takže to byla jako akce, která trvala týden. Tak během toho týdne se jim nepodařilo najít nic, v tom vápenci vůbec nic, jo. On tam teda ten vápenec neodkryli, oni asi neodkryli přímo to hlavní tělo vápence, oni se dostali asi jen do podloží toho vápence. No to teda taky tady vidíme trochu proč, že jo, protože ten vápenec tady byl vytěžený, takže tohle nějaký podloží. Jo. Ale nicméně vápencový takový pár milimetrový vrstvičky tam jsou, takový rozštěpený, že tam jsou tak jako, jo, že je už vidět. No já vám pak řeknu, jak ten vápenec vznikl, ale to řeknu později. No a tady teda byli v místě toho vápence, ale prostě se k němu nedohrabali. No. A jediné, co za celou tu dobu našli, bylo v těch popelech, našli dvě kosti z veliké želvy, která se tehdy říkal Geochelone, je to v revizi, tak se neví, jak se bude jmenovat přesně, ale byla to lopatková a pažní kost želvy. Takže pro pana profesora, který dělal savce, tak to bylo docela zklamání a už vlastně tam nikdy žádné sondy přímo takhle bezprostředně u Válče nedělal. Ale ono teda tady za tím kopcem, někde tadyhle, prostě, jo, už mimo obraz, tak jsou ještě jiné dvě lokality. Je to lokalita Dětáň a Dverce, které jsou nejspíš stejného stáří. A tam přeci jenom pan profesor za tu dobu našel pár nálezů, zub nosorožce například, nebo zuby antrakotéria, nebo entelodona. To jsou všechno takové jako názvy, které vám možná moc nic neříkají, protože to jsou zvířata, která už dávno vymřela a dneska nemáme žádnou obdobu. Antrakotéron, entelodon, to jsou skupiny, které už dneska vůbec nejsou. Ze kterého prostě dostanete. Jo? Tak odtamtud našel v té době, nebo do té doby, do těch 90. let, nějaké nálezy, ale můžu vám říct, že vlastně všechny ty nálezy máme u nás ve sbírkách v muzeu a všechno, co je tady z té oblasti, tak se pohodlně vejde do dvou zásuvek muzejních, jo, s rezervou ještě. A to on tam i plavil a snažil se jako získávat mikrofaunu na sítech a tak. Jo, je to opravdu, ten kraj, jsou ty věci zajímavé, které se tam najdou, když už se najdou, ale je jich tam extrémně málo, je tam extrémně vzácné. Tak, jo, tady jenom taková ukázka, jak vypadal ten výkop, jak vypadal ten výkop v té sondě. Jo. Dneska tam vidíme asi tak tuhletu část. Jo. Dneska tam vidíme tuhletu část, ale každopádně všechno tohleto jsou ty sopečné popely, různě, které prošly vodním prostředím. To si řekneme potom ještě o kus dál. Takže tak. Jo, jak jsem mluvil teda o těch lokalitách, tak tady vidíte takové znázornění, co se tam v té oblasti, hlavně v té Dětáni, co se našlo. Ono teda, tady je fauna z Dětáně, ale já jsem tam měl napsat z Dětáně i Dverců, jo. A možná, jestli tady ten bucelou blíz, tak je to vlastně z té oblasti. Vidíte, co tam jako podle těch nálezů, co tam asi žilo, byly to nějaký různý křečkové, jo, byli to nosorožci, potom různý druhy sudokopitníků, potom různá praprasata a tak dále. Jo. My dneska budeme hlavně mluvit o šelmách, takže si všimněte, že tam byl nalezený hyenodon. Jo. Hyenodon, to si zapamatujte, já vám to pak ukážu v takový schémátku, protože to je taková skutečně prašelma. Jo. Když se řekne prašelma, tak tím myslíme přesně tyhle ty skupiny takzvaných hyenodonů, nebo se taky jim říkalo kreodonti. A oni totiž s šelmama nejsou moc příbuzní. Oni mají nějaké svoje společné předky s těma pravýma šelmama, ale v zásadě se oddělili už někdy na začátku třetí hor úplně samostatně. Takže oni mají sice podobný chrup, ale je to spíš takový, jak se říká, taková jako potravní
potravní konvergence. Oni se taky živili masem, vytvořili si podobný chrup, ale spíš nezávisle na těch šelmách. Jo. Takže mají jako jiný funkční zuby na řezání a na žvíkání než pravé šelmy. Ale to nebudem zabíhat do těchto detailů. To nemá smysl. No, zajímavé je, že já jsem třeba taky docela dost jezdil právě na tu lokalitu Dětaň a Dverce a tam jsem se snažil taky něco jako sbírat, ale bylo to teda zoufalý a jediný, co jsem tam za mnoho let našel, tak byl prstní článek a svou doplností taky šelmy. Jenže prstní článek sám o sobě se nedá určit. A v téhle prstní článek se dá určit, že je třeba z šelmy, ale už ne z jaký vůbec. A navíc, kdyby se to našlo později, v období miocen, třeba o 10 milionů let později, tak už by se třeba i z jiných kostí třeba dalo určit, co to je za šelmu, ale v tomto období ani náhodou. Jo. Tady jsme schopni určit něco, když se najde třeba čelist se zubama, ale ne jenom jeden zub, ale těch zubů musí být víc, aby se to dalo určit. Jo. Je to složitý období, kdy ty šelmy vlastně začínaly. To si ukážu na takovém schémátku. Tohle to není teda šelma, to je horní čelist z té lokality Dverce, je to blízko té Dětaně, takový malý lůmek. A to je takový nejzajímavější nález, který tam pan profesor našel, protože to patří mezi takzvaná malá antrakotéria. Jo, on se dřív domnívali, že to je nějaký jako sudokopitník nebo lichoko, prostě nějaký kopitník, ale ukázalo se, že to je to antrakotérium. A je to velice zajímavý nález, protože takhle kompletní řada zubů je nezvyklá. A na tohle jsem vám chtěl ukázat, že tohle je právě úplně jiný svět. Jo? My jsme vlastně v období oligocén. To, jako geologové tomu říkáme oligocén. A pro představu, to je stáří. Tady v tomto případě tak se pohybujeme asi kolem 33-34 milionů let. Jo? A on ten oligocén šel. Tohle je starý oligocén, ale on je i mladý oligocén, ale to už je potom zase v jiné oblasti. Jo? Ten oligocén jde až skoro k 23 milionům let. Takže antrakotérium. Tak, tohle... No, takže ty výzkumy pana profesora Fejfara byly zajímavé, ale vlastně ani tohoto antrakotérium ještě není definitivně určený. Jo? Jako je to nějaký elomerix, jako rod elomerix, ale ono v té paleontologii se poměrně hodně to mění a dokud se to prostě robustně nespracuje, může se pak ukázat, že to je úplně jiný rod. Nebylo to zpracovaný úplně podrobně. To se nedá na základě jednoho, to prostě se musí zpracovat porovnáním v podstatě s nalezema z celého světa a to je složitá věc. Proto tyhle ty věci ani nejdou, aby třeba když my něco takového najdeme, aby jsme to zpracovávali my sami a nebylo to v silách ani pana profesora Fejfara, ale vždycky je potřeba spolupráce s někým specialistou, který dělá právě třeba tu skupinu, který má sjížděný celý svět. Protože pro nás paleontologie nemá význam, aby jsme sjezdili celý svět u jedné čelisti. Jo, a vyučili se v nějaké skupině během 20 let, aby jsme zpracovali jednu čelist. To je blbost. No. Tak, a jak jsem říkal, ty výzkumy pana profesora Fejfara teda potom nějak skončily, už se tím pak nezabýval, ono už ani v těch detailních dvercích se nic dalšího moc nenacházelo, ale pak jedna studentka přírodovědecké fakulty, tak dostala takový téma, ona chtěla dělat paleontologii, ale trošku sedimentologii, tak dostala téma, aby udělala nějakou rekonstrukci prostředí, jak je tady panovalo před těmi 34 miliony let, jak vypadalo to prostředí toho vápence, jak to vlastně jako ten vápenec vzniknul a tak dále. A protože tam do té oblasti dost jezdí, to znám, tak mě kolegové požádali, jestli bych ji tam teda provedl a ukázali tam všechny ty lokality. No a pak právě přišlo na to, že bych chtěl prozkoumat ten vápenec, protože u nás v muzeu jsou nějaké nálezy fauny z toho vápence, ale ono, když se dělá ta sedimentologie, tak prostě člověk musí mít ten kompletní profil. No a tak já jsem říkal, jediný, kde to je dosažitelný, tak je v jedné štole, jediná, která je přístupná. Ona ještě před lety byla přístupná blbě, byla to taková liščí díra, do které se vlezlo a dostal se člověk do toho systému. A v poměrně novější době to bylo nějak odkrytý kvůli netopírům, nebo možná i z jiných důvodů, hlavně kvůli netopírům, ale je to samozřejmě zamčený, ale pro výzkum to je přístupný.
No a tak jsem ji vzal tady do té štoly, pak jsem tam vzal i sedimentologii kolegy a prostě se tam dělal sedimentologický výzkum. Jedna toho vápence je i těch horní, které jsou nad ním i pod ním. No a byl udělán takový profil, který tady, jo, je taková malá ukázka toho, tam to jezero, tak to je dětán, jo, ale ony ty vrstvy jsou nejspíš stejný. Tak tohle to je jako jenom taková ukázka z toho výzkumu, jak to asi probíhalo. To je podstatný, vzniknul z toho takovýhle profil, který ta lidská ještě se sedimentologii udělala. No, není ještě úplně definitivní, tehdy to bylo publikovaný, ale dneska už máme zase další přesnější data. Každopádně je vidět, že to vápencový těleso, a to možná můžu takhle vyžlutit, to vápencový těleso je, já nevím, asi metr mocný, ale je vidět, že to není jeden jako kompaktní vápenec, není úplně stejný. Ono se jsou tam různé sedimentární struktury, takže on se poměrně liší v tom svým vývoji. Jo. A je i zajímavé to, co je nad tím, jak tam vlastně padaly ty popely, jsou tam různý i lháry, to jsou bahnotoky, jo, když na svahu nějaké ty sopky zapršelo a to bahno se prostě smuchlalo, zrolovalo a jako takový jako bahnotok se jako někdy do nějaké ty nižší části steklo v podstatě. Jo. Jsou tam i vulkanické horniny pod tím vápencem, je to vlastně docela zajímavé. No ale když teda se udělalo tohle, tak jsme si kladli otázku, no a my se potřebovali, nám by se hodilo vědět, jak je přesně starý ten vápenec, jak dlouho vlastně trvalo jeho ukládání. Jo? Tak nezbylo než prostě odebrat vzorky na izotopy, na absolutní datování. Odebírali jsme minerál biotit, to je vlastně taková ta tmavá slída, to asi znáte. Odebírali jsme ho na dnoží, no a potom jsme ho odebírali v podloží. No, tam to podloží nebylo dobře přístupné, ale když jsme se dostali do té nižší části systému, tak to šlo tam odebírat. No a při tom odebírání těch biotitů vlastně došlo k tomu nálezu. No, to bylo vlastně takový komisí, protože to jsou vlastně nějaký vulkanosedimentární horniny, kde bychom ani nálezy moc nečekali. Jo, ono, když se sype popel z nějaký ty sopky, tak samozřejmě tam můžou během toho probíhat nějaký zvířátka, nebo ono taky se to nesype pořád, ono se něco nasype, nějaký popel, taky nějaká pauza, ono tam žije, jo, nějaké zvířátka tam procházejí tu krajinou, a pak se to zase jako sype, jo, jako není to vyjde okamžit, nebo nemusí být. No, jenže když si člověk představí, to je velká náhoda, že jo, protože když třeba máme nějaké lokality s nálezy zubů a kostí, tak většinou jsou nějak nakoncentrovaný. Jo? To je třeba příklad těch lokalit, nebo té lokality v severočeských dolech, ta lokalita Ahníkov, kterou možná někdy, něco si ukáže z té lokality drobně. Jo? Vždycky ty nálezy tam jsou nějak nakoncentrovaný, ale tady ne, tady to byla volná krajina, kde prostě jo, nehledali jsme tam žádný skamenělý. No ale právě když hrají ty biotity, tak já takhle jako koukám a ještě mi to přišlo jako, tak jako vtip, že tam je nadsáklý nějaký vosk asi od nějakého toho starého horníka nebo od nějaký svíčky, že tam je rozsáklý vosk a že to má tvar čelisti se zubama, tak jsem do toho takhle rejpnul, jako že to je vosk a ten nehet potom ujel, zjistil jsem, že to je vlastně docela tvrdý, tak jsem šel k tomu blíž a zjistil jsem, že to je opravdu čelist, jo, ve které byly tři zuby a zadní část čelisti chyběla. Taková ta, kde se kotví, ta dolní čelist, kde se kotví na lebku, tak ta byla pryč, ale kuriozně, protože když se kouknete do té chodby, tak tohle to teda, jo, tohle je ten lápenec, ale je to jedno. Tady jsou vidět stopy po těch fajslíkách, po těch mlátku a želízkách, možná i nějakých krumpáčích, jako oni razili tu chodbu. No a oni právě nějakým takovým špičákem, tam je prostě jako jsou stopy, a jedna ta stopa je právě tady přes tu čelist, a vidět, že to prostě ten horník tehdy urazil. Jo, vůbec o tom nevěděl. Jo? No tam těch 300 let zůstala tu čelist, tam zůstala v takovýhle vejšce nepovšimnutá. No. Takže, jo, tak to nějaký obrázek. Já jsem samozřejmě neledil a nebyl jsem na to vybavený, měl jsem jenom kladívko, takže jsem tam asi 3 hodiny vysekával. Já jsem takový soklík. Obsekával jsem to a až jsem vyhodnotil, že to je bezpečný to odrazit, jo, to je potřeba podstatně ze všech 4 stran, protože to je extrémně vzácný nález, bylo už tehdy bylo jasný, že to je extrémně vzácný nález, že to bude zajímavý, jo, tak.
A já se ještě vrátím, ty chodíme, jste to viděli, je to opravdu takový hezký starý důlní dílo. Musoučký, je to relativně jako není to jednoduchý systém, jo? Je to trojpatrový a má to různé odbočky a je tam z toho krásně vidět, jak oni se snažili ten vápenec těžit a když třeba se dostali na místo, kde byl moc sesutej, bylo nebezpečný, že to na ně spadne, tak to třeba celý byli schopni obejít, jo? Razili chodbu úplně na druhou stranu a jako vytěžili chodbu úplně do zatáčky o 360 stupňů a no, 180 stupňů chodbu a takhle prostě do takové zatáčky a dostali se tam k tomu z jiné strany. Jo? Tak je vidět, že jim o ten vápenec poměrně dost jako šlo. No, vidíte, že to bylo v roce 2017 a trvalo poměrně dost času. My jsme to publikovali až letos. Vyšlo nám to letos v lednu. A jako proč to trvá takhle, co se lidi často ptají, jo? Tak já to řeknu rovnou. Proč to trvá takhle dlouho? Jednak my jsme neměli úplně čas se tím zabývat, že jsme dělali expozice v muzeu. A ono to bylo potřeba, my jsme to nejdřív prozkoumali, to, co bylo vidět. Jo? Ono nejdřív byla vidět ta čelist takhle z jedné strany, ty zuby, ale zbytek byl ponořený v té hornině. Jo? Šlo z toho určit, že to je šelma, ale to jako bylo všechno. Jo? Protože tam člověk, aby zjistil, jaká to je skupina šelem, tak bylo potřeba jít hodně do detailu vidět zuby ze všech stran, takže já jsem to pak musel preparovat. A to preparování nebylo snadné, to jsem musel dělat ručně pod mikroskopem, jehlou, kousíček po kousku, tak to trvalo asi 4-5 dnů to vypreparovat, jo. Najít v muzeu 4-5 dnů jako volného času jenom na rejpání, to je luxus, takže tak. No a pak samozřejmě trvalo to zpracování, jo. To možná, počkejte, tak moc mám další slide. Možná tady čelist je už vypreparovaná, jo, taky tady je vyfocená ze všech stran, ale já možná potom ještě řeknu jednu věc, která nás docela dost zdržela, protože to je docela poučný, protože my jsme ty biotity dali na datování, dělala to jedna laborka v Maďarsku a vyšlo stáří, který spadalo úplně jako absurdně na nějakých 38 milionů let. Jo, to nám přišlo hodně divný, ale zároveň, když se dělal jako to datování, vlastně všechny vzorky v té laborce vyšly takhle, dělal se i nějaký takový test spolehlivosti, a vyšlo to, že to je prostě plus minus půl milionu let, že to je prostě jako jistota. Jo? To nám přišlo jako hodně divný, protože v této době by tady tyhle ty zvířata, to je vlastně moderní šelma. My jsme v tu chvíli už věděli po ty preparaci, že to je jakoby moderní typ šelmy, ale vlastně jako báze. Jo? Jako vlastně jsme na počátku vzniku moderních šelem. A to je jedna z nich, jo? Proto to je tak vzácný nález. No, jenže tyhle ty moderní šelmy vznikly v Asii a nám bylo jasný, že před 38 miliony let se sem to zvíře jak nemohlo dostat, jo? Protože tady to pak ukážu na takový jako mapě, jak tady vypadalo v Evropě. Bylo moře, ty zvířata se sem prostě z Asie nedostávaly předtím. No, tak bylo to takový jako hodně divný a vůbec nám to nesedělo, takže jsme se zdrželi asi rok a nakonec jsme to vyhodnotili tak, že nejspíš teda musí být špatně to datování, i když jako se to všechno tvářilo, to je hodně spolehlivý. My jsme se tam teda vypravili znova, zkoumali jsme tam ty sedimenty a zjistili jsme, že ty sedimenty nejsou usazený na suchou zem, jak jsme si mysleli, ale že tam byla krátkodobý vliv nějaký vody, že tam byla nějaká taková, jako že se to zvodnilo. Nejspíš přitom došlo k migraci nějakých izotopů a tím se ovlivnilo to stáří. Nejspíš. Prostě je vidět, že to nebyl vhodný, hodně odebraný vzorek. Jo. Tak, no, tady si všimněte teda, že to má tyhle ty tři zuby. Tady ještě předtím byly další zuby, tady je vidět, že tady musel být špičák, ale ten tam v té hodně nikde není. Jo? Takže tam asi, když to zvíře chcíplo, tak tam asi došlo k nějakému pohybu, někde se tam něco sesypávalo, asi z nějakého svahu, a ta kostra se nějak rozsypala na kusy, vypadaly z toho tyhle ty zuby, které mají jenom takový rovní kořeny, ty vypadnou velmi snadno. A naštěstí tam zůstaly tyhle ty tři. A to je veliká klika, protože kdyby jsme byli v období mladší, třeba na té lokalitě Ahníkov, tak podle jednoho zubu, podle kterýhokoliv z těch tří zubů se dá určit aspoň skupina. Jo, že to je, jaká to je skupina šelem. Ale v tomto období ty šelmy, jak jsou jako na začátku evoluce, tak jsou všechny strašně podobný, hrozně. Takže ty detaily, podle kterých je možný je rozlišit,
tak jsou jednak hrozně tak jako drobný, jsou to takové drobné niance, ale je potřeba k tomu vlastně všechny tyhle ty tři zuby, no a přesně ty tři zuby tam právě byly, tak to je veliká klika, že se to zachovalo. No, já se posunu, právě protože se teďka kouknem, tak, teď se kouknem na tu evoluci. Když se podíváme na evoluci šelem, tak vlastně pravé šelmy je tato linie, která vidíte, že vznikla někdy před 55 miliony lety, tedy poměrně krátce po začátku třetí hor. Tedy, jo, tady už jsou druhohory. Takže když zmizeli dinosauři, tak došlo k rozvoji savců a šelmy právě už takhle poměrně brzo byly založeny. Oni vznikli z nějakých hmyzožravcům podobných savců, jo, ani neříkáme z hmyzožravců, ono už dneska ani nelze vůbec říkat hmyzožravci mezi náma. Už se, jako, třeba ve škole se ještě používá hmyzožravci, ale ve vědecké komunitě už ne, už to je rozdělený na různé podskupiny, které združujeme, podskupinu Lipotyfla a tak, prostě má to nějaký latinský názvy, to nemusíme do toho zabíhat. Ale prostě vzniklo to z nějakých hmyzožravců podobných savců. Ono, když se kouknete na takovýho hmyzožravce, tak on má taky takový ostrý, kužilkovitý, špičatý zuby, jo, hmyzožravec. Akorát hmyzožravci mají proti šelmám takový jako velký rozdíl, že mají ty čelisti takový jako úzký, jo, takový nizoučký a dlouhý, jo, že tou čelistí je možný lapat nějaký hmyz, ale už to není uspůsobený pro kousání něčeho tvrdýho. Jo, ty šelmy by potřebovaly něco kousat a proto ty čelisti už jsou takový jako masivní, jo, u těch šelem, co jsem to řekl. U těch šelem jsou ty čelisti masivní. No, tady jsem do tohoto schémátku udělal jenom takovou jako pro ukázku, takový jako linie těch prašelem. Jo? To jsou ty hyenodonti a i oxyenodonti. To jsou šelmám podobné zvířata, které ale vznikly prakticky nezávisle. Jo? A pak ještě tady je skupina vyhravide, ale to je... Jenom abyste věděli, že tady žili nějaký jako takový zvláštní zvířata, které vypadaly jako šelmy a nebyly. No, mimochodem, ten jeden hyenodon se našel i na té lokalitě ve Valči, to našel pan profesor Fifar, ale našel jeden zub, takže jako ono buchví teda ve světle těch výzkumů, jestli třeba to ještě pak neprojde nějakou revizí a jestli se to vůbec pozná, je to jeden zub. Ale že to je, jestli to je hyenodon, by se možná mohlo určit, víc asi ne. No, a my se teďka v té Valči pohybujeme právě přesně v této části, kdy ty šelmy moderní vznikly z takové skupiny Miacidae, jo, asi nějak vznikly z té skupiny Miacidae, ono se neví úplně přesně, jako někde prostě v tom okruhu těch Miacidů jako vznikly. No a oni vznikly už v tom období Eocénu, to bylo ještě takové teplé období, tady potom vejš se ochladilo, a v tom teplém období oni vznikly v Ázii hlavně, jo, a teprve z Ázie se později vlastně na hranici Eocénu a Oligocénu tak se začaly dostávat do Evropy. Nejenom ty šelmy. Čekáte, já se kouknu, co mám další. Ne, no, to tady, tak já to řeknu tady. Ne, já tady ještě ukážu to, co tady je vidět. Každopádně vy vidíte, že jsou dvě hlavní skupiny šelem. A jsou to tzv. Caniformia a Feliformia. Caniformia to jsou takový jakoby psotvární šelmy. Jo, ale mezi ty psotvární šelmy patří jednak psovitý, ale potom i tzv. Amficionovitý. Nemá to český název, jo, jsou to amficioni, hemicioni. Tohle jsou urzidé, to je čelit jako medvědovitých, které jsou ploutonožci, jo, a tak dále. Jo, jako. Když to druhá linie nebo druhá skupina, druhá skupina jsou tzv. Kočkotvární a mezi ně patří jednak kočky, jednak hyeny, cibetkovitý a další. Já jsem tam nenakreslil všechny skupiny, jo? Všechny čeledi tam jsou nakreslený, jenom to, co nás nějak zajímá. Zajímavá je skupina těch nimravidé, protože ty nimravidé to jsou takový jako nepravý šablozubí šelmy,
Jo, tak nemá to nic, jak je takový ten čtvrtohorní šavlozubý tygr, tak to už je ta čeleď Feride. Ale Nimravidé je vlastně taková nepravá šavlozubá šelma. Jo? Jako má ale taky takový zuby, jo? Vypadá stejně, ale má tam pak jako rozdíly. Ale to, s tím se nemusíme zabývat. Ale co je důležitý, že ten nález, který byl pojmenován Feifarictis, jo, pozor, ne ichthys, to je ryba, Feifarictis, ono, to ictis je taková jako koncovka, nebo to je základ slova, který se používá pro ty starobylý kočkotvárný šelmy. Jo? Mnoho z těch názvů má v tom názvu ictis. Jo? A Feifar to je podle pana profesora Feifara, o kterém jsem mluvil, je to pojmenovaný po něm, podle něj teda rod. No, druh se jmenuje podle Valše, tedy Feifarictis valecensis. Tak. Jo, vidíte, že ty hyenidé a tak se třeba viděli až o dost později. Ale ten základ těch skupin prostě je někde tady odsud. No jenže oni se právě vyvinuli někde v Asii, ale k nám se nebyli šanci dostat. A já tady teďka se dostanu do období miocénu, tedy do mladšího období, tohle je asi 20 milionů let, aby jsme si o těch šelmách řekli, protože když jsem říkal, že na té lokalitě jsou ty nálezy extrémně vzácný, tak ale máme tady v Čechách, právě tady v severních Čechách, jiné lokality, kde se našly šelmy v hojnějším počtu. Tohle to je z lokality Tuchořice u Loun. To je dolní čelist šelmy, která patří mezi takzvaný tomociony, je to taumastocion. A je to vlastně taková jako, my tomu říkáme hyperkarnivorní šelma, jo? Je to taková jako kočka, jak má vejt, hyperkarnivorní, že je opravdu hodně specializovaná na žraní a krájení toho masa, jo? Proto ona má ty zuby, jo? Takový jako ostrý, čepelovitý, jo? Tak to je taková, jako by, tomu říkáme hyperkarnivorní forma. No a tady ty šelmy teda na této lokalitě se zachovaly hojný množství díky tomu, že tam došlo k takovým řetězci, kdy tam byly tam teda nějaký prameny, ze kterých se uvolňoval oxid uhličitý, a za normálních okolností v té krajině ten oxid uhličitý se prostě větrem dostal pryč, ale když potom došlo k nějaký období, dalšímu období bez větří, tak ten oxid uhličitý, který je těžší než vzduch, tak se hromadil nad hladinou toho jezírka, a zvířata, které tam byly zvyklí chodit pít, tak se tam otrávili a chcípli. Jo. A když chcípli, tak se začaly rozkládat, vonilo to šelmám, takže šelmy šly za tím, který byly vábený tím pachem těch fermentovaných mrtvol, tak je šly jako sklidit a otrávili se taky. A tohle se prostě pořád jako řetězilo. Ty taky jako se začaly jako rozkládat a přilákalo to další šelmy. No, proto těch šelem tam je poměrně velké množství, protože znáte asi z biologie, ta potravní pyramida šelem je taková, že tam, kde jsou ty masožravci, tak ty musí být vždycky někde nahoře a musí pod sebou mít poměrně velké množství těch bíložravců, jo, protože jinak by se masožravci neuživili. No, ale tady na té lokalitě je nápadně velký procento těch masožravců. No, tak. Jo, tohle je Pegnecion. Se zase ještě měnilo. Tak jo. Tohle to je jiná lokalita, to je lokalita Ahníkov. Je stejně stará jako ty Tuchořice. Tady určitě nálezy poznají svoje názvy. Já jsem tady dal jenom takovou malou ukázku těch nálezů, bo tam tu je víc, jo. Ale jsou to právě starobylé skupiny. Toto je Paludocion, který patří do skupiny Amphicionů. Je to takový velký, i když ne ten největší Amphicion. Jeden z těch největších, a ne ten největší. Paludocion bohemicus. A je to teda packa, která je velká, jako kdybyste to srovnali s dnešním psem, no musel by to být teda opravdu fakt takový ty největší bernardíni, jako jo, tak možná to je ještě větší. Jo, je to velký, asi opravdu velkýho chlapa, jo, ta packa. Takže tohleto je skupina Amphicionů. Ta skupina Amphicionů má takové jako znaky, které
jsou podobní psům, jo? Proto si taky trošku ty znaky mají podobný psům, trošku medvědům. Nejsou to předci, ale mají nějaký takový podobný znaky. Tyhle ty jsou víc podobný psům, ale říká se jim psomedvědi, medvědopsy, pardon. Říká se jim medvědopsy a ta druhá skupina, to jsou takzvaný hemiciondi a těm se říká psomedvědi. Jo? Vždycky jde jenom o to, kolik jako těch znaků. Jo, tohleto je víc, jako, víc medvědoidní a tohle je víc psoidní. Jo? Ale nejsou to předkové. Jo? Tohleto je horní čelist se zubama. Jo? Takže v tom miocénu před těmi 20 miliony lety v tomto případě tak se u nás našly taky archaické skupiny, ale je to už proti tomu, co máme z té válče, tak už to jsou vlastně jako celkem mladé formy. Tak to je jenom taková ukázka, že tady jsme měli nálezy různých typů šelem. Ono teda v tom Ahníkově se pak našli různý cibetkovitý a tak, jo, tam se našla celá paleta různých živočichů. Ale o tom není ta přednáška, takže já to tady jsem vám tady chtěl ukázat, jako jenom abyste věděli, že se něco takového našlo. No, ale my se teda vracíme do toho období začátku oligocénu a konce eocénu na tom zlomu. Vlastně je to rozhraní mezi staršíma a mladšíma třetí horami. No a na Zemi to vypadalo teda nějak takhle. Když se bavíme o těch 35 milionech let, tak končil ten eocén, což bylo teplé období globálně, takže bylo na planetě globálně relativně teplo. Jo? A tady v té oblasti, kde jsme se nacházeli my, severně od rovníku, tak bylo poměrně dost teplo. Vy vidíte, že tady pořád ještě ty kontinenty nedoputovaly přesně do těch míst, jak je známe tady, jsou tady různý úžiny, které už dneska, jo, tady vidíte, že teprve vznikaly Alpy, tím, jak ta indická deska narazila na tu asijskou, tak se tady ty Alpy vytvářejí. No a tohle to byly nějaké jako změny. Co jsem to říkal? Já jsem říkal Alpy, že jo? Samozřejmě myslím Himalaje, ještě, že to je... Ano, Himalaje, jo, Alpy jsou tady, jo. Oni teda... Myslel jsem to, ale řekl jsem to jinak. Pak si koukneme na detail, protože když pak koukneme v detailu, tak tady vidíme, že byly různý mořský jako průlivy, jo, a tady vlastně byl systém ostrovů. Tady v tomto velikém měřítku je důležitý to, že se začala zaledňovat Antarktida a to přineslo to, že došlo ke globálnímu poklesu vodní hladiny. Zatímco původně tady, jo, my jsme tady český masív, my jsme vlastně takový jako ostrov, jo. Mořský masív, vlastně tady ta střední Evropa jsou ostrůvky a víte, že tady poměrně hodně moře a od té Asie jsme zcela na konci eocénu oddělení. Jo? Tady je takzvaná turkanská úžina mořská, ale pořád to bylo nepřekonatelná překážka pro migraci savců. Jo? A tady už vůbec. Jo? Takže ne, že by se nic v té době nedalo dostávat, ale jako rozhodně ne savci, jo? Který by to museli přeplavat. Jo? Flora nějaká se samozřejmě mohla dostávat, jo, tím, že plavou různý jako kokosový ořechy nebo nějaký různý semena, to jako jde, ale tyhle ty zvířata ne. No a jak došlo k tomu poklesu vodní hladiny, tak ono už tady toto moře, ty turgenské úžině a tady, tak ono už nebylo moc hluboký, tak a ty se právě dostaneme k tomu, že se to prolne, se dostaneme o milion let později, jo, a prolne se to tady, kde byla ta turgenská úžina a potom tady to moře na sever od českého masívu, tak už byla vlastně suchá zem, byly tady nějaký močály, možná to byly i takové jako marše, kde občas prostě třeba jo, minimálně v tom začátku to moře, jo, jako se dostávalo, ale už tam v zásadě byly nějaký pralesy, močály, už to bylo překonatelné pro ty savce. No ale pořád jako ono, ta migrace v tomto začátku, ono nepřišlo zase tak moc velké množství, jo, těch jako jedinců a těch druhů. Ono se sem k nám dostávali
už jako hlodavci, těch jako nejvíc, ale pořád jako jsme hodně v začátku, kdy to teprve začínalo, ta migrace. No, tak, no a proto právě ta čelist z Valče, tak je vlastně jedna z prvních kočkotvárných šelem v Evropě. A když říkám jedna z prvních, tak ono těch dalších, oni jsou potom ještě je pár nálezů ve Francii, jo, kočkotvárných šelem, ale ty jsou evolučně, jsou zhruba stejně starý, ale jsou evolučně už trošku pokročilí. Jo? Takže když si vezmeme ty nálezy těch kočkotvárných šelem, který jejichž nálezy známe třeba z Mongolska, jo, tak tam jsou nějaký dva takové rody, které jsou hodně podobné té naší čelisti z Valče a jsou daleko bližší, nebo ta naše čelist je daleko bližší těm původním rodům, než ty francouzský. Takže je vidět, že to je takový jako migrant, který se sem postupně dostával, prodělával nějakou jemnou evoluci, nějaký jemný změny, ale když se dostal do Francie, se už dostal nějaký odvozený, jako nějaký odvozený rod. No, takže už skutečně můžeme říct, že evolučně tam máme nejstarší kočkotvárný šelmy v Evropě. No, tak. Já jsem tady teda měl takový zjednodušení, což je dubluje. Jo, tady jsem ukázal takhle tu cestu, kudy oni se nějak teda z toho Mongolska přes tu západní Sibiř dostávali. Jo, tam mě zůstalo něco. No, a tyhle migraci se říká Grand Coupé, jo, protože když studujeme ty vrstevní sledy, tak v té Evropě ta fauna je počas toho eocénu, počas těch starších, já jsem tam řekl zase jako jednu blbost, teďka, když se uvědomuji, protože oligocény tak jsou starší, třetí hory taky, jo, to miocén jsou mladší. Jo. Takže se dostáváme z toho eocénu a oligocénu, tak v tom eocénu je ta fauna těch savců taková pořád jako stejná a pak najednou v době mezi těma 33 miliony let, tak najednou se prudce mění. To je právě tím, že z té Asie přišly ty migrující organismy, no, které potom vytlačili třeba i něco, co tady žilo, protože některý byli úspěšnější, takže třeba vytlačili postupně to, co jsme měli hlavně u těch hlodavců. Jo, byli to konkurenti vlastně v potravní. No, takže ta Grand Coupé je takový jako milník, který v té paleontologii je poměrně hodně nápadný, že se nám prudce mění fauna. Jo, ono to může, vlastně ono se to dá nazvat takovým jako i masovým vymíráním, protože ty starší taxony potom záhy vymřely. Ale ono to vymírání teda na této hranici mělo různý důvody. Jo, to nebudem rozebírat, ono se o tom pořád i jako dost jako spekuluje, co všechno tam hrálo roli. No, tady jsme teda si dovolili jednu takovou jako troufalost, protože my jsme se snažili udělat rekonstrukci té šelmy, přestože máme jako jenom jednu čelist. Když byste se chtěli podívat, jak vypadaly ty raný kočkotvárný šelmy a dali to do Google, tak najdete pár obrázků, ale vlastně jsou vesměs vlastně jako blbě. Jo? Že to jsou vlastně už nějaký jako modernější kočky a nevyjadřuje to tu podobu, jaká měla být. Takže to je strašně těžký, je to trochu i spekulativní, ale my jsme se tady vlastně řídili podle nějakých genetických příbuzností se současnýma šelmama, jak jsou takový třeba ty nandínie, jo, jako cibetky, galídie a takový tyhle ty africký, tropický šelmičky. Tak nějak to muselo vypadat, když potom jako známe ty pokročilejší kočkotvární šelmy, tak taky z toho se dá potom jako vidět, ale tady v období toho oligocénu jsou vlastně ty nálezy jenom čelisti. Jo, nebo oni tam jsou celé kosti, ale těch zase nepoznáme, k čemu vůbec patří. Jo, takže jako liška, spíš to ne. No, ale není to liška, no, není. Má to jako takovou barvu trošku. No. Má to takovou barvu lišky, ale ty znaky, packy jsou už takový jako kočkovidní. No, každopádně teda nějak takhle to asi vypadalo, jenom pro představu, délka těla u toho Feifarichthyse, ta už se podle té čelisti dala vypočítat,
ta je tak, to tělo bylo dlouhé, tak asi 70 cm bez ocasu, jo, je s ocasem. No, no to nebylo, to nebylo to tak velký, s ocasem něco přes metr. Jo. Co se týká způsobu života, to je taky trošku otázka, jakou měli potravu. Když jsme studovali, a teda musím říct, že to je tak speciální, že jsme se museli obrátit na kolegu odborníka, který dělá tyhle ty nejstarší šelmy z Francie. Je to jeden starý profesor, který mu je snad taky už přes 90. A profesor de Bonis. A ten tam byl vlastně jako nutnej. Tak společně jsme to prostě jako nějak zpracovali a špekulovali. No a co bylo zajímavé na těch zubech, že taková ta zadní stolička je taková hodně maličká, jestli jste si všimli. Jo, ten třetí nejzadnější zub je takový jako malej. Ono to nejdřív vypadalo, předtím jsem to preparoval, že to je jenom fragment a že ho chybí, ale on je vlastně celý. A on má na sobě takový jako znaky, trošku jako, který jsou typičtější u takových jako mírně jako všežravých typů. Jako samozřejmě byla to šelma, živila se masem, ale nejspíš i z části se živila i něčím, jako že měla určitý tendence k všežravosti. Jo, že mohla pojídat i nějaký plody třeba. Jo. Je možné, jsem to přitomal takhle malá šelma, je možné, že se i dobře pohybovala po stromech u těch starobylých kočkotvárných šelem, to tak nejspíš bylo, ale taky se o tom nic moc neví. Ale nejspíš to bylo dlouhý ocas, asi se to umělo docela dobře pohybovat po stromech taky, jo, ale nemůžeme říct, že by to bylo typicky stromové zvíře. To podle té čelisti, ani podle analogií toho, co se našlo v tom období, se nedá říct. Jo, takže je to taková rekonstrukce, trochu spekulativní, dám to práce se dohodnout a ne se vším. Jsme stotožněni. No. Jak jsem říkal, my jsme to pojmenovali po panu profesoru Fejfarovi. Bohužel takový jako smutný je, že on se toho nedožil a bylo plánovaný, že se toho měl dožít. Jo. Vlastně my, když jsme to zpracovávali, tak jsme to zpracovávali vlastně bez něj, protože jsme to chtěli po něm pojmenovat. Jo. A chtěli jsme mu to dát jako dárek, že po něm bude pojmenovaný rod, protože ono jako pojmenovat jako rod, to není jako ušelem, to není jako není běžný a ještě rod takhle jako vlastně bazální kočkotvárný šelmy, jo, to je vlastně významný nález celosvětově, tak jsme to chtěli mu to dát jako takový jako dárek a bohužel ta publikace se zasekla v tom francouzském časopisu, mělo to být v září, no a tam se to zaseklo a nakonec to vyšlo v lednu a pan profesor Fejfar vlastně v říjnu zemřel, jo, takže se toho bohužel nedožil a dokonce se to ani nedozvěděl, takže no, tak to bylo pojmenované také na jeho počest, ale neví o tom. No, jinak tohle to, co vidíte, jak tady zrovna studuje šelby Stuchořic, jo, jak jsem tam ukazoval tu jednu šelbu Stuchořic. No, co se týká nějakých perspektiv, jestli vůbec v těch našich třetích horách má šanci něco zkoumat, kdybyste se ptali, tak má. Tady tohleto je přímo v okolí Valče, ono teda se snažit najít nějakou jinou kost, jako je Valči, to je prostě, to můžeme chtít, ale pravděpodobně, že se tam něco dalšího důležitého najde, je tak mizivá, že se to vlastně nevyplatí tam nikde kopat. Jo, to nejsou lepší lokality? Prosím? To nejsou lepší lokality? Jsou lepší lokality, ale tady to je jako hodně starý, tady ty nálezy jsou pak jako zajímavý, jo. Ale říkám, není efektivní tady jako nějak dělat nějaký výkopy, jo. To člověk nejspíš nic nenajde, když něco najde, tak to asi nebude určitelný. Ale co jsme tam jako, co má smysl, je zkoumání těch jako sedimentů, protože nám to může přinést něco o tom prostředí. Já jsem o tom prostředí toho moc neřekl, ale ten vápenec, to vlastně ten vápenec vzniknul jako usazenina takového kalu jezera. Jo? Představte si, že ta krajina byla sopečná, taková typická sopečná krajina, kde to bylo víceméně plochý, byly tam nějaký takový plochý údolí, občas prostě někde nějaká sopka vyvřela, jo, občas se někde rozlila nějaká láva, někde prostě nějaký popel to přesypával, jo. Ta krajina se přetvářela
hlavně v tom období ty největší sopeční aktivity, která v tom období byla. No, ale právě v jednu fázi tam došlo k vytvoření jezera. My se nějak domníváme, že tam možná nějaký sopeční, jo, tím předvážení ty krajiny, ať už prostě nějaký jako výlev, nějaký viskózní lávy nebo nějaký popel přehradil nějaký údolí. Vzniklo tam jezírko, které fungovalo třeba pár desítek, stovek, tisíc let a pak zase zmizelo, zarostlo a zmizelo. Jo, ale to, o tom vlastně nic moc zatím ještě nevíme, co byl ten důvod, ale to jezero tam prostě jako bylo, to jako víme. No a právě nedávno v loňském roce se v zámeckém parku ve Valči, přímo v parku toho zámku, tak se dělaly vrty pro výměníky tepelných čerpadel a bohužel oni tam nevrtali na jádro, ale vrtali tam jenom jako výplachem, jo? Takže jako bezjádrově výplachem, ale to přišlo zajímavé, tak se tam vzal dva studenty pomocníky a odebírali jsme, jo? Já jsem sledoval tu tyč, jak jde jako do hloubky a ono to bylo poměrně rychlý, jo? Tím stlačeným vzduchem a tou vodou, která tam byla z těch sedimentů, tak to poměrně rychle pružně reagovalo, že jo, když narazili nějakou vrstvu, tak to bylo jiný, ale my jsme tam tak strkali sejtko co chvíli, tak jsme to házeli na to a udělali jsme profil, kde se ukázalo, že tam jsou v podloží diatomity, je tam několik vrstev diatomitů různých, dokonce i takových diatomitů, které jsou velmi podobné třeba Bechlejovicům. Akorát ty vrstvičky byly většinou jako tenký, ale to ono při tom výplachu se to prostě rozdrví, jo, tak ono jako nevíme. Každopádně jako je tam několik poloh diatomitů, našli jsme tam i nějaký semeno fosilní, takže je vidět, že ta Valeč svoje tajemství ještě jako může někdy vydat, ale je to všecko vázané na to, aby jsme se k těm hornina dostali. Tam, kde dali by si dělat vrty, je to drahá věc, ale dalo by si to udělat. Ale už tohle to nám přineslo poměrně zajímavý data, třeba tam taky bylo uhlí, jo, je tam jako oligocenní uhlí, jsou tam vrstvičky takový. Jo, je to zajímavý a taky, co bylo velký poznatek z tohle toho, my jsme tam nenarazili na ten vápenec vůbec, ale ten tam teda není pod tím zámkem, ale jsou tam sedimenty koryta řeky, jo, jako balouny, které jsou zjevně, a pozor, nejsou karbonský, no tam v podloží je karbon, který jsou takový štěrkopísky, jo, ale tohleto byla poloha štěrkopísku a pod nima byly ještě diatomity zjevně třetí horní. Jo. Takže byl tam koryto řeky, možná to mohl být i nějaký přítok do toho jezera. Možná. Jo. Mohlo to s tím jezerem souviset. Takže tak je to ještě nevydalo všechno tajemství. Samozřejmě pro nás jako zajímavý výzkumy, tím už jako končíme, jsou ještě pořád v severočeských dolech, protože, jak jsem vám říkal, ta lokalita Ahníkov, která byla nesmírně zajímavá, tak ta sice zanikla, ale máme teďka spoustu zajímavých nálezů z nadloží uhelné sloje. Ten Ahníkov byl v podloží, jo, kdo to neví. Tak Ahníkov byl v podloží uhlí, tohle to je nadloží uhelné sloje. A v tom bezprostředním nadloží dokonce jsme našli i kosti savců. A nedávno jsme tam našli, vyzbírali i čelistku šelmy. Teda ne, že by to byla první šelma, která by tam byla nalezená, to tam našel tady Zdeněk Pavel a jo, našli se tam nějaký jako špičáky, ale tohle to byla nejspíš z jednoho jedince nálezy, jo, protože to všechno bylo zvlášť rozházený v sedimentech, jo, to jsme tam všechno dohledávali, jo, tak a tyhle ty zuby, ty čelisti z jedné patře jdou tam zastrčit, ale byly 17 třeba milionů let byly prostě odděleny. 18. Jo, byly odděleny, to zvíře se prostě rozpadlo, zhnilo a tak se to podařilo zkompletovat a bude tohle to určitě, je to zrovna jako nějaká velmi zajímavá šelma, ale nebudu moc předbíhat, jo, protože když tady řeknu, co se domníváme, že to je, tak se pak ukáže, že to je jako blbost a už to bude zdokumentovaný, že prostě to, ale je to nějaká jako dost zajímavá šelma. O tom svědčí tady tato stolička, která má takový úplně atypický tvar. Ano, někdo řád zkušeně vidí, že to je jako netypická věc. No, uvidíme. Máme nějaké hypotézy, já to nebudu prozrazovat. To se to pak nepovede. A jinak taky děkujeme za to, že tam může ty výzkumy
výzkum, je sběry hlavně jako dělat a hlavně ve spolupráci s lidma, kteří tam jsou biologové. Jeden je tady Tomáš, taky hodně pomáhá, tak ten nemohl přijít na přednášku, ale je to velká pomoc. Pavel Coufal taky nedorazil, ale jo. Ještě si myslím, že se zajímavé věci tady z toho vyzískají. Ale to jsme v období, teda těch, jo, to už mladším období. Tak, a to je všechno. Já se kouknu, co se trefil do časového limitu, 19.06, hodina přesně. Se povedlo. No a kdybyste se chtěli něco zeptat, tak já se pokusím odpovědět.